Ze starých rožmberských kronik zjistíme, že se naši předkové rádi bavili a oslavovali. I dnešní Český Krumlov je živým a kosmopolitním městem, jehož obyvatelé zvou návštěvníky z celého světa prožít báječnou atmosféru svatováclavských slavností. Příjemnou atmosféru dotvářel svatováclavský jarmark na náměstí Svornosti i přehlídka folklorních souborů, které se v rámci Mezinárodního folklorního festivalu představily hned na několika místech po celém historickém centru. Letošní novinkou v programu byly mimořádné prohlídky rožmberské spojovací chodby ze zámku do kláštera. Návštěvníci mohli nahlédnout do běžně nepřístupných prostor spojovací chodby, která prochází pod střechami krumlovského zámku, přilehlých domů na Latránu a areálu klášteru. Dodnes z části zachovalý systém krytých mostů a chodeb pochází z konce 16. století. Za času Viléma z Rožmberka spojovala unikátní chodba zámek s kláštery Klarisek a Minoritů a někdejším vdovským sídlem Anny Rožmberské z Roggendorfu a přilehlou renesanční zahradou s voliérami a libosadem, což je dnešní pivovarská zahrada. Během slavností nechybělo ani tradiční setkání Václavů a Václavek. Pomyslnou třešničkou na dortu pak byl svatováclavský večer otevřených muzeí a galerií s doprovodným programem. Městu však nejvíce slušel folklorní program. Po celém městě mohli návštěvníci narazit na krojované členy souboru a na jednotlivých scénách si užít lidové tradice z České republiky, Itálie, Polska a Chorvatska. Od čtvrtka do neděle tak Krumlov opravdu žil naplno. Thank you.
Ježíšku, pochodla to. Matýsku hrali. Táto jakou. Máme učičku s koulenou, s kruhíčku, kurovatou. My máme kočičku s koulenou, s kruhíčku, kurovatou. Takže všem divákům přeji dobrý den. Je mi ctí být tady v Českém Krumlově, protože už řadu let mám patronaci nad Mezinárodním folklorním festivalem s paní Vlastou Dvořákovou, která to organizuje, úzce spolupracuju a ona odvádí obrovské množství práce, že přijedou desítky soubory z celé Evropy a tady na pódiu v Českém Krumlově předvádějí svůj folklor a folklor je něco, a folklor a tradice, lidové zvyky, to je něco, co dělá národ národem a co musíme všechny národy v Evropě udržovat. No a proto mi je taky ctí, že mohu paní Dvořákovou a její organizaci podporovat, aby to fungovalo. Já jsem se o tomto víkendu vrátil z Ukrajiny, kde jsme byli s mezinárodní delegací ve Lvově a jednali jsme o problematice na Ukrajině a taky nás vzali do Superhumans rehabilitačního centra. A když jsem viděl ty desítky a stovky mladých mužů bez rukou, bez nohou, bez obou nohou, bez obou rukou, prostě utrhaný končetiny, tak bych chtěl všem divákům vzkázat, važme si toho, že žijeme v klidu a míru, že žijeme v bezpečné České republice, že žijeme tady v Českém Krumlově, v jižních Čechách, naprosto v bezpečí, nejenom od války, ale dneska čteme v novinách, jak ve Švédsku armáda bude zasahovat proti dětským muslimským gangům. Prostě to je neuvěřitelné, co se v Evropě děje, takže znova jižní Čechy, oáza klidu a bezpečí a važme si to a každý večer se pomodleme, aby nám to co nejdýl vydrželo. Děkuji vám. Je suis venu à...